Dobrý večer vám všem, kteří posloucháte pondělní večer pravidelný pořad na dopisy posluchačů s interakcí. Mám tady zase několik věcí, o kterých bych se chtěl s vámi podělit. V první řadě samozřejmě to bude ten protest, protože to nebyla demonstrace, ale protest zemědělců nad tím, jakou politiku vůči zemědělcům dělá tato vláda. Abych se vám přiznal, já jsem byl rád, že se těch zemědělců sešlo tolik. Já jsem si někde přečetl, že těch traktorů tam bylo mezi 1000 až 1500. Pak jsem se dočetl někdy, že tam nedojeli všichni, ale na druhou stranu jsem sledoval jsem to, protože už nejsem ve věku, kdyby chodil na nějaké demonstrace, tak jsem to sledoval na internetu, na videích všelijakých a na přímých přenosech nějakých lidí, co to tam natáčeli. A musím říct si jednu věc. Tady bylo jasně na tomto protestu zemědělcům proti zemědělské politice naší vlády, tak byl vidět jeden markantní rozdíl mezi západní Evropou a střední Evropou, konkrétně Českou republikou. Zatímco v Německu, v Holandsku, v Belgii, ve Francii zatarasili zemědělci všemi těmi traktory a přívěsy a tou zemědělskou technikou kompletně celá města a některé dálnice, takže nebyly průjezdné. V Německu dokonce obsadili i příjezdy k letištím a na nádražím. Navíc tam lili močůvku na budovu ministerstva. U nás zemědělci, a to jsem viděl na vlastní oči na těch videích, nechali průjezdné trasy. Před tím zemědělským protestem tady vyřvávali sluníčkářské servery, novinky, iDES a podobné žumpy o tom, že zemědělci zatarasí kompletně Prahu, že se nebude moc projíždět sanitky, že nebudou moc projíždět lidi do práce, já nevím, co ještě. Ne, nic takového jsem tam neviděl. Já jsem viděl, že stojí po kraji silnici a ten druhý pruh byl průjezdný. Potom jsem si přečetl zprávu policie ke konci po konci té demonstrace nebo protestu, že to nebyla demonstrace, byl protest. Pražské policie, která právě oznámila, že doprava byla až na dvě místa, kde bylo soustředěno ta technika zemědělská, ty traktory, takže byla plynulá a bez jakýchkoliv závad. To je ten rozdíl. My jsme příliš slušní vůči své vrchnosti. My jsme příliš lidští. Němcům, Holanďanům, Francouzům, těm bylo jedno, že se lidi nedostanou do práce. Těm bylo jedno, že tam nemůžou projíždět sanitky. Protože oni byli naštvaní, zachází se s nimi jako s onucemi a tak to dávali sakramensky tvrdě najevo. Naši zemědělci mají smysl pro, řekl bych, spravedlnost. Oni věděli, ti organizátoři, že je potřeba zachovat průjezdnost té Prahy, protože i bez těch jejich protestů je Praha obtížně průjezdná a je to komplikované. Takže se chovali lidsky. Na rozdíl od těch západních zemědělců se chovali až příliš měkce a lidsky. Já nevím, jestli je to dobré nebo špatné. Z hlediska lidského je to samozřejmě dobré. Z hlediska politického nátlaku na tuto vlastizrádnou ničitelskou vládu to je špatné, to je příliš měkké. Takže každopádně já jsem velice přivítal tento protest zemědělců, protože nejenom česká vláda, která je doslova poplatná každému upšouknutí Evropské komise, jak se může přetrhnout, aby byla ještě komištější než komise, tak i ta Evropská komise dělá politiku záhuby Evropy.
Protože co dělá Evropu a vůbec kterýkoliv stát silným, suverénním, co dělá to, aby lidé v těch státech byli spokojení, aby tam bylo bezpečno, aby měli co jíst za přijatelné ceny, nemuseli hladovět, a za třetí, aby byly ty státy soběstačné. Ne tak, jako se to děje v současné době. Takže já jsem byl velmi překvapen a nemile překvapen, že, a taky se to tam hovořilo o tom, že ta, oni říkali demonstrace, já tomu říkám protest, protože co oni chtěli ti protestující zemědělci? Dvě zásadní věci. Aby měli stejné podmínky v České republice zemědělci, tak jako je mají v západní Evropě. Protože když jsme v roce 2004 vstupovali do Evropské unie, tak ten náš připitomělý vyjednavatel, Telička a podobní jemu, vyjednali pro Českou republiku na rozdíl například od Poláků strašně nevýhodné smlouvy a podmínky. Poláci si jednoduše dupli, že si nenechají ničit zemědělství, protože jsou průmyslově zemědělskou krajinou, stejně jako byla Česká republika, a řekli, že když se to takhle neprosadí, takže oni budou uvažovat vůbec o vstupu do Evropské unie. Co udělali naši, panem Teličkou? Schlípli uši, stáhli ocas mezi nohy a odsouhlasili každé zvěrstvo, které Evropská komise dlouhodobě připravovala, protože Evropská unie v té podobě, jako je dneska, prosím vás, tak se připravovala už od roku 1965. To si musíme uvědomit, že toto vše, co se tady děje, a to nejenom u nás, ale v Evropě, to je dlouhodobě připravované, jsou na to vyškolení kádři. Podívejte se, jak máme vyškolené kádry u nás, pana premiéra a další, kteří jsou absolventy Aspen Institutu. Ten Aspen Institut vznikl jenom proto, aby si dopředu školili své kádry tak, aby ničili vlastní země a ničili Evropu, protože takto měli ti globalizáty nebo globální mocnosti, globální páni namyšlené a vymyšlené. Jsou to Rothschildové, co si budeme povídat. Především Rothschildové, protože ty mají největší vliv a největší majetek vůbec z celého světa. Takže tehdy, v tom roce 2004, dali českým zemědělcům Evropská komise, Evropská unie, dotace o 30 až 60% podle druhu toho, té komodity zemědělské, menší dotace nežli západní Evropa. Bylo to proto, aby se tady co nejdříve zhroutil trh s zemědělskými produkty, aby se zastavovaly výroba zemědělská, aby se Česká republika stala nesoběstačnou potravinově, abychom byli závislí na dovozu ze západní Evropy, tedy z Evropské unie. Druhý takový cíl byl, abychom se zadlužili, proto jsme museli být součástí Mezinárodního měnového fondu a proto nám dali tak nízké dotace. Když se tam přece jenom někteří naši zástupci ozvali, tak jim bylo řečeno, znova opakuji, my jsme vstupovali do Evropské unie v roce 2004, to znamená před 20 lety, a bylo slibováno, že v roce 2013, vážení, že v roce, znova opakují 2013, se dotace do zemědělství vyrovnají jedna ku jedné s dotacemi do evropské, dotacemi zemědělců v západní Evropě. Dneska máme rok 2024 a máme pořád tak nízké dotace, vůbec nic se nevyrovnalo, no protože Česká republika, její představitelé drželi hubu a krok a neřvali. A tak se smlouvy samozřejmě, když nejsou vymáhány, tak se nedodržují. Takže to byl ten důvod toho protestu, taky jeden z důvodů, aby měli stejné podmínky čeští zemědělci, jako mají na západě, a těm se to taky nelíbí, a aby vláda odstoupila od toho naprosto zničujícího Green Dealu.
A nejvíc mě pobavila inteligence pana profesora Pohodropudru, já nevím, má 10 titulů před a 25 titulů za jménem náš premiér a přitom má nalinkovanou cestu a s Evropskou unii, Aspen institutem a svým nadřízeným Berntem Posseltem a z té linie on neuhne. Co prohlásil? Namísto toho francouzský prezident Sarkozy po těch tvrdých protestech, německý kancléř Scholz po těch tvrdých zemědělských protestech, holandský, belgický, ale oni byli i v Itálii, všichni ti premiéři oznámili, že se bude o zemědělských požadavcích na vládě a s nimi, s těmi zemědělci jednat. Tady u nás pan premiér namísto toho prohlásil, že všichni ti protestující zemědělci a lidé, kteří tam přišli, takže jsou proruské síly, že jsou vedený ruskou propagandou a proruské síly. Je možné, aby člověk, byť s průměrnou inteligencí, označil protestující zemědělce za proruské síly? To může udělat opravdu jenom navedený blbec. To je jedna věc. Druhá věc. Zatímco ve Francii, v Belgii, v Holandsku, v Německu protestující zemědělci totálně paralyzovali zemi, tak měli veškerou podporu obyvatelstvem svých zemí. Protože ti lidé všichni si uvědomovali, že bez zemědělců, to znamená, kdyby se zničila, tak jak je v plánu k evropské zemědělství a všechno se dováželo od někud z Tramtárie, tak se ceny potravin strašlivě zvednou. Takže zatímco na západě jim drželi palce, nikdo jim nenadával, tak stačí si přečíst idioty v diskuzích pod články o tom protestu. Nejvíc mě vůbec dojalo až k pláči pomalu názor, že to nedemonstrují drobní rolníci, ale miliardář Jan Dejsek a odborářský bos Dufek a ti, co protestující, že vůbec nejsou drobní farmáři. To psali lidé, kteří vůbec nevěděli, která by je, kteří snad nikdy v životě neseděli v traktoru anebo nebyli v chlívě, ve stáji nebo v nějakém zemědělském zařízení. Protože konkrétně my jsme tady na vesnici, kde jsou soukromí zemědělci a já vím o tom, že dva z nich tam jeli. Já víc jich neznám, ale dva z nich tam jeli. A jsou to drobní zemědělci, kteří mají okolo 30-50 hektarů polí. Další takový nesmysl těch trolů, placených trolů, jinak to nevidím, byl, že ty zemědělci se mají příliš dobře, že tam všichni pláčou, jak nemají peníze, ale přijedou tam milionovými traktory John Deere. Tyhle ti hlupáci, co to psali, jinak se to nedá říct, prosím vás, tihle ti hlupáci si vůbec neuvědomují, že my jsme tady měli skvělé traktory Zetor, které byly vyváženy do 80 států světa. Ano, do 80 států světa, včetně Spojených států, byly vyváženy naše Zetory. A stály podstatně méně. Jenomže rozhodnutím Evropské komise byl Zetor Brno, stejně jako Tatra, Lias a já nevím, kdo ještě, zničeny, zrušeny, protože jsme byli konkurence. A tak těm zemědělcům nezbývá nic jiného, než si kupovat na leasing, drahý leasing, tyto předražené traktory, které by si jinak nekupovali, kdyby si mohli koupit stejně výkonné a moderní traktory tady u nás v Zetoru. Takže to jsou další takový nesmysly, že jsou to milionáři a že tam nikdo nebylo. Navíc, a ještě jedna věc, a to se obracím přímo na vás, jestliže nás teď poslouchá nějaký zemědělec, soukromý zemědělec, menší, nikoli, jak oni tomu říkali ti zemědělští miliardáři, ale soukromý zemědělec
a byl na té demonstraci, anebo nebyl, tak bych ho poprosil, aby zavolal ve druhé části pořadu přímo do vysílání, do studia Beta, na telefon 731 720 756 a vysvětlil vám, našim posluchačům i mně, proč eventuálně byl na tomto protestu, a nebo proč eventuálně nebyl na tomto protestu, pokud by chtěl být. Mně se jedná o jednu věc. Aby těm idiotům, co tam píšou, a s těm placeným trolům a novinářským trolům se jasně řeklo, že tento protest, aspoň tak já to vnímám, nedělali jenom velké podniky zemědělské, ale zúčastnili se toho i ti drobní, obyčejní rolníci, kteří opravdu mají veliké problémy na to, aby platili ty drahé leasingy těch traktorů, které jim vyčítají ty idioti. Takže to bych chtěl poprosit. A další věc, vážení posluchači. Dočetl jsem se dnes před vysíláním na serveru novinky.cz, že předseda představenstva nebo nějaký šéf zásilkového obchodu rohlík.cz oznámil, že nebude nadále objednávat zboží, tedy potraviny, s firem organizátorů tohoto protestu. A já bych chtěl apelovat na vás, kteří rohlíku využíváte, já ne. Já jsem od něj dostal v době covidu, to vám řeknu později. Takže bych chtěl poprosit, udělejme to tak, jako to udělali třeba ve Spojených státech spotřebitelé. Ignorujte rohlík, oni existují jiné dodavatelské firmy, ale rohlík ignorujte a neobjednávejte od něj zboží. A vysvětlím proč. Ve Spojených státech manažérka reklamy, nebo já nevím, jak se tomu tam říká, tak si vymyslela, že na Anheuser-Busch, tedy pivo, že si udělají reklamu a začala propagovat LGBTQ. Že to pijou hlavně tíhleti a já nevím, co ještě. Dopadlo to tak, jo, a přitom nadávali na normální běžné Američany. Hetero. Dopadlo to tak, vážení, že americká společnost si to řekla na sociálních sítích a přestala naprosto kupovat plechovkové pivo tohodle toho pivovaru, nebo to byl Budweiser snad, já nevím. Myslím, že Budweiser, já se omlouvám, Budweiser. A přestali ho kupovat. Nepomohlo to, že se manažérka veřejně omluvila v té celoamerické televizi, že ulítla, já nevím, co ještě. Nepomohlo ani to, že tu reklamu stáhli. Zkrátka, Američani přestali to pivo kupovat, protože tam mají jiná piva. A já jsem se pak dočetl, že tento pivovar, ohromný pivovar, měl propad od 40% tržeb, protože ne do každého vesnice se to dostalo, což je velice ohrozovalo na jeho existenci. Proto tvrdím, že jestliže někomu ve vedení toho rohlíku.cz vadí, že tady někdo zorganizoval protest zemědělcům, kterým jde o holé živobytí, tak by nezasloužil si, aby se od něj nic kupovalo. A já vám teď řeknu, co jsem stal, my jsme si objednali rohlík v jednou jedinkrát v životě, už bych to neudělal. Bylo to v době toho šílenství covidu. Bylo to v době, kdy už jsme my, jak já, tak Soňa, měli po tom covidu, po té nemoci, a protože nás nutili chodit v těch rouškách debilních a pomalu v rukavicích a ve skafandrech i nakoupit, tak nám se špatně dýchalo v těch rouškách, tak jsme si objednali, teda konkrétně Sonja objednala nějaké, a bylo to v době toho vrcholícího šílenství covidového, tak si objednala poměrně velký nákup z toho firmy Rohlík. A teď představte, co se stalo.
Za prvé, to se muselo předtím zaplatit, aniž to zboží vidíte. Takže on přijel, takový frajírek mladý, ten měl asi tři ty roušky na hubě, protože to měl nějaký tlustý, měl rukavice, brýle, naštěstí neměl brýle potápěčské, ale nějaké takové ty sluneční, když byl pod mrakem. Tohle asi, aby se mu ten virus nedostal do očí, nebo já nevím, kýho čerta. Já jsem mu ošel otevřít garážová vrata, aby ty bedník nám dal do té garáže. A on se na mě rozeřval, představte si, že jestliže ty vrata okamžitě nezavřu, takže odjede a zboží, které jsme měli zaplacený, nám nedá, protože se nechce nakazit. Já jsem mu říkal, já chci to zboží zkontrolovat. Já mám příkaz, že nesmím vůbec přijít do styku. Říkám, jakým styku? Vždyť jsem od vás 2 metry nebo 3 metry. Garážová vrata jsou veliký, jsou automatický, když mačknu puntík, tak se otevřou. Ne. Musel jsem ty dveře zavřít. Znovu opakuji, byl to řidič rohlíku. Načež odjel, tak jsem teda znova ty vrata otevřel a přitom on ještě ten debil, jinak se to nedá říct, ty vrata se otvírají nahoru a on ten ty bedny, co tam přines s tím zbožím, tak dál těsně k těm vratům. Takže oni se automaticky neodevřou. Jakmile ty vrata se narazí na překážku, tak se zarazí, přestanou se otvírat. Takže já jsem musel jít okolo ven, brankou, a ty krabice odtáhnout od těch vrat, abych to mohl těm garáží přinést do bytu. A teď si představte, že třetina z těch věcí byla na vyhození. My jsme si objednali třeba 3 salátové okurky, 2 z nich byly schnilé, okamžitě šly do popelnice. Objednali jsme si nějaké pečivo, bylo tvrdé, prošlé, okamžitě šlo do popelnice. Zkrátka a dobře, říkal jsem, od rohlíku už nikdy v životě nic. A to jsem ani netušil, co udělají dneska, jak okamžitě, aby se zavděčili svým pětikoaličním chlebodárcům, nebo já nevím, jak klezou do zadku, že nebudou odebírat zboží od žádné firmy zemědělské, která se podílela na organizaci tohoto protestu. Kdybychom my Češi byli alespoň z poloviny takový, jako jsou američtí lidé, nemluvím o vládě, o administrativě, o lidech, tak bychom začali ten rohlík bojkotovat. Já se obávám, proto na vás apeluju, dělejte to. Ale obávám se, že Češi na formu takového protestu, co znamená ignorování některé firmy, ještě nedospěli. Takže to je asi takhle. Pak jsem taky četl další věc, která mě zarazila a rozčílila, že si četl jsem název Ukradená demonstrace. Znova opakuji, já to nevidím jako demonstraci, já to vidím jako protest zemědělců. A tak to bylo také míněno. A přišli tam někteří, kteří si na tom chtěli přiživit. Já jsem viděl záběry z nějakého videa, nějaké kamery, někdo to tam točil, nevím kdo, bylo to na internetu někde, že se tam dostavil pan Reichl a ti zemědělci, když ho tam viděli, tak začali odtamtud odcházet a odjíždět. Protože nechtěli, aby tam vystupovali nějací politici, kteří by si na tom chtěli přihřívat polívku. Ano, viděl jsem videa, že mezi lidmi úplně, řekl bych, anonymně chodil paroubek, který tam se bavil s lidmi a jenom je slovně podporoval, ale nikoli z někde z nějakého pódia, ale mezi lidmi. A totéž udělali Tomio Okamura s Radimem Fialou, že tam přišli a chodili s lidmi a bavili se s lidmi, aby vyjádřili podporu protestujícím demonstrantům, ale nesnažili se nikde nijak nic vystupovat a řečnit a ovlivňovat. Proto taky na těch novinkách, které nemůžou ani cítit SPD, bylo pouze oznámeno, že se tam objevil Tomio Okamura s Radimem Fialou a to byla jediná věta, která se o tom ozvala, za to o panu Reichlovi se tam psalo delší dobu. Byli tam i další lidé, kteří z toho chtěli vytřískat politický kapitál. A
ti, pokud si pamatují dobře, možná se pletu, já jsem byl měl za to, že ti protestující zemědělci to nemají jako politickou, ale jako zemědělský protest. Jako politickou akci v žádném případě. Tak to se mi taky nelíbilo, že se na protestujících zemědělcích chtěli přiživovat některé politické subjekty. To se mi taky nelíbilo. Navíc se tam stalo i to, že tam byli provokatéři, kteří tam začali vykřikovat hesla, protože vedle těch lidí, protože tam byli i lidi, kteří podporovali ten protest k zemědělců a na druhé straně byli jejich, to jsou placení většinou demonstranti pro vládní, protože žádný rozumný člověk této vládě nemůže fandit a ti tam vykřikovali hesla jako, že je hodí do plynu a pověsit na lucerny, že je museli od sebe oddělit policajti, protože oni chtěli tam ty protidemonstranti vyprovokovat Červátku. My už jsme to několikrát na těch demonstracích zažili, že tam chtěli vyprovokovat Rvačku, aby mohla policie zasáhnout a tu demonstraci nebo tento protest ukončit. Takže to se mi taky nelíbilo a je to na každé demonstraci, na každé akci jsou takovýto lidé, provokatéři. Tady to policie oddělila a ti se k sobě nedostali. Takže psali tam také jednu věc, že měla ten protest zemědělců měl pokračovat i zítra, ale že pravděpodobně nebude. Pak jsem se dočetl, že by se mělo znova to opakovat ve čtvrtek, tak se budu to sledovat, jestli se to bude dít. Každopádně Svobodné rádio stojí plně za protestujícími zemědělci, protože se nejedná pouze o živobytí pro ty zemědělce, ale jedná se o soběstačnost v maximální možné dnešní míře České republiky na produktu. Já jsem viděl nedávno, vážení posluchači, video, jak se někde v Jablečném, to byl kraj, kde se pěstovali hodně jablka, takže tam jezdí sadař s takovým traktorem a s takovým strojem a vytrhává stromky. Ohromný sad to byl jabloňový a on je vytrhával a házel na hromadu a zapálil. Rušil, ničil jabloňový, velký jabloňový sad. Když se ho ty redaktoři, nebo kdo to tam dělal, ptali, tak on řekl, že výkupní ceny českých jablek jsou pod cenou výrobních nákladů. A tam zase nějací idioti, kteří vůbec nevědí o zemědělství a pěstování jablek, vůbec nic psali. Teď to roste samo, prosím vás, co jako to. Oni vůbec nevědí, kolik stojí postříky proti různým škůdcům. Když se totiž ten sad nepostříká, tak to sežerou si lůžky. Sežerou to mšice. Musí se to stříkat i kmeny, aby se tam v těch kůře zabily ty larvy všelijaké těch škůdců. To stojí peníze, čím dál tím větší peníze. A když potom oni spočítají, kolik do toho na ten veliký sad dali peněz a kolik málo za to dostanou od těch řetězců, tak se jim to nevyplatilo. A tak se tady kupujou holandská jablka, jablka z Polska a já nevím odkud ještě. Švestky se tady zrušily, dovážej se. Pláče mi srdce, když si vzpomenu, jak jsem se já za mladá, já jsem taky měl zahradu, poměrně velkou zahradu a měl jsem tam hodně ovocných stromků. Byla to cílená práce, ale bylo to jenom pro radost a pro vlastní potřebu rodiny. Ale vím, co mi to dalo práci. Teď od 15. února je čas na ořezávání stromků. Ty se musí ořezat ty osoby, ty stromky. To je taky někdo to musí dělat. Ten sadař sám to nezvládne v tom velkém sadu, to se musí platit. Ti, kteří na ně nadávali, že to nic nestojí, tak si toto vůbec neuvědomujou. A tak budeme kupovat a pomáhat zemědělcům, já nevím, někde v cizině, v Holandsku, v Polsku nebo kde, a tady se to bude rušit. Totéž
z cukrovary. My jsme byli cukrovarnická velmoc. Když byly přístupové dohovory do Evropské unie v roce 2003, tak nám bylo jasně řečeno, že v rámci kooperace Evropské unie byl jako hlavní producent cukru ustanoveno Polsko a nikoli Česká republika. A tak se tady u nás cukrovary museli zrušit. Znova, já říkám, jsem ze Středočeského kraje, z kraje řepného, protože kolem Labe, já byl z Polabí, tak tam bylo řepných polích jak naseto. Hned vedle nás byly dva cukrovary. Kousek 7 kilometrů Kostelec nad Labem, velký cukrovar, a kousek dál cukrovar v Čakovicích, oba dva jsou zrušené. Dokonce byl postaven fungl nový cukrovar někde, myslím, že na Moravě nebo kde, já nevím teď, viděl jsem ty videa, ty fotky, nebyl ještě ani uveden do provozu. Fungl nový moderní cukrovar, koupila to nějaká francouzská firma a okamžitě to začala bourat. A viděl jsem potom fotky, jak tam stál ten, na tom poli ten cukrovár, a pak jsem viděl fotku, jak tam z toho je normální zatravněná plocha. Zkrátka úplně zmizel. Tohle je Evropská unie. Tohle je evropská zemědělská politika vůči východním státům Evropské unie. A znova říkám, Poláci si to dokázali vyjednat, ti naši sralbotkové se báli něco říct. A tak nás zničili. Podívejte se jenom, jestli si všichni vy starší pamatujete na ksaverovská kuřata. O těch se říkalo potom schválně, se to rozšířilo v 89. 8. roce, že jsou krmená penicilinem, aby rostly, já nevím, co ještě, a že to nikdy na západě nejedí. Blbost. Osobní zkušenost. Mám kamaráda, který v 68. roce utek, byl to muzikant, utek do Mnichova, a bylo to hned, jak se otevřely hranice, jak se slavnostně tehdy ten minister zahraničí, no s tím Knírkem, teďka mi vypadlo jméno, tak jak ty dráty stříhal, tak okamžitě jsem přijel z Mnichova s dodávkou, ten Petr, a narval tu dodávku plnou mražených kuřat, po celých bednách je vzal a odvez se do Německa. Já jsem říkal, prosím tebe, kde co takových těch? A on mi říkal, ty vole, víš, kolik na tom vydělám prachu? Vy tady ty kuřata máte mnohem lepší a chutnější než my. To byly ksaverovské kuřata ještě. Ještě ten Ksaverov jel. A máte o polovinu lacinější. Víš, kolik já na tom vydělám, když tam přivezu tu dodávku toho tranzita, tenkrát měl do Mnichova. Mě utrhají ruce. Točil se několikrát. Ale u nás se to jako nerentabilní muselo zničit. Protože to byla vůle Evropské unie. Proti tomuto všemu protestovali ti zemědělci. Proti tomuto všemu. A já jsem na každý pád na jejich straně. A jenom bych si přál, aby to udělali, ten protest, stejně tvrdě, jako to udělali zemědělci v Německu, ve Francii, v Holandsku a v Belgii a v dalších státech. Protože ten protest těch zemědělců, a to je další fenomén, jde napříč celou Evropskou unii. Zkrátka zemědělci už mají toho diktátu neschopné, respektive všeho schopné Evropské komise plné zuby. A jenom mě je líto, že zatímco ve všech ostatních státech ti lidé, a v těch diskuzích si to každý, kdo trošku umí řeč, tak si to mohl přečíst, stáli na straně těch zemědělců, tak v českých diskuzích četl jsem několik článků a několik těch diskuzí na různých těch internetových novinách, tak na ně nadávali. A víte, co je zajímavé? Nadávají na ně, na ty zemědělce, většinou Pražáci. A teď poslechněte, co jsem se tam dočetl od jedné dámy. Víte, ono to je smutné, ale největší krávoviny vymýšlejí ženské. Aspoň já to vidím, já si snad začnu dělat statistiku. Ta ženská v té diskuzi, když se jí tam někdo zeptal, když by nebylo zemědělců, co budeš jíst, víte, co odpověděla? No co bych jedla, šla bych si to koupit do supermarketu. Ona si zřejmě myslí, že veškeré ty potraviny rostou v supermarketu. Je to naprosto stejný nesmysl, jako když se zeptali tehdy toho zeleného
Green Dealisty mladého někde v cizině. Myslím, že to, jestli to bylo u nás, no v cizině už si nepamatuju. Když protestoval, aby se zrušily jaderné elektrárny a uhelné elektrárny, tak když se ho zeptali, no a kde budete brát elektriku, aby se si mohl nabít mobil. A ten klučík to byl, se na něj podíval a řekl, no přece v zásuvce. Takže tato dáma, to bylo něco podobného. Její tam další takový ten mudřec řekl, že mně je úplně jedno, jestli budu kupovat potraviny české, nebo jestli přijdou od někud z Jižní Ameriky, nebo od někud, odkud chtějí. Oni si ti lidé vůbec neuvědomují. Vůbec si neuvědomují, že tím, že budeme stoprocentně závislí na dovozu, tak jsme šíleně bezbraní. Umí si vůbec tito lidé uvědomit, co by se dělo, kdybychom se tady, nedej bože, z hlediska Evropské unie, už aby to bylo, říkám já, abychom se tady začali chovat jako Maďaři. Protože kdyby jsme se tak začali chovat, tak budou dělat to, co se snažili s Maďarama, začnou jim bojkotovat dopravu potravin. A když je hlad, tak to je zlé. Umíte si představit, kdyby všechny ty Lidly a další ty řetězce, Kauflandy, Teska a já nevím jaké, kdyby najednou přestali dovážet zboží. Mimochodem jsem se dočetl, že Lidl a všechny ty řetězce, které mu patří, má větší zisk než celá Česká republika. To je samozřejmě nejenom u nás, teda co tady jsou potraviny, všude, kde fungují. Takhle vydělávají na lidech, jenom proto, že to mají předražené. Takže to bylo k tomu dnešnímu protestu. Další věc, co se mě dneska zarazilo. Pan náčelník generálního štábu Řehka opět prohlásil, že se Česká republika musí připravit na velkou válku. Ale aby to nebylo tak, řeknu, v úvozovkách ošklivé, tak řekl, že když chci mít mír, musím se připravovat na válku. Samozřejmě to je citát, takže on to použil. Já si nedokážu představit, jak by se, co tím myslel, že se bude muset připravovat armáda na válku, velkou, nebo politická vláda a papaláši, protože lidi se na ně připravit vůbec nemohou. Kdyby ta skutečná válka, nedej bože, přišla, tak tady nemáme vůbec nic na ochranu obyvatelstva. Všechny, většina, 90% těch protiatomových krytů bylo zrušeno, byly hozeny do stoupy všechny ty plynové masky a atombordely a já nevím, všechny ochranné pomůcky. Nás ve škole ještě učili, jak se máme chovat, kdyby k tomu nedej bože přišlo. Moje děti už se to neučili, takže to nevědí. Jak se máme pro Boha připravovat? Ano, vysvětlím, co tím asi pan náčelník generálního štábu myslel. Já jsem se na to schválně ptal. V současné době jsou tady platné zákony, že kdyby byla vyhlášena mobilizace a kdyby se, nedej bože, Česká republika ocitla ve vyhlášeném válečném stavu, tak armáda má právo zabavit veškerý soukromý majetek, pokud budou chtít, samozřejmě, každého člověka v České republice. S českým občanstvím, samozřejmě. Takže když budou tady, vymyslím si třeba Španělé, a budou tady vlastnit nemovitost, což teda u nás lze, zatím jinde ve světě to nejde, tak těm to nevemou. Ale sousedovi Čechovi, který tam je třetí generaci a těm pánům vojákům se to zachce, tak jim seberou třeba barák. Klidně se může stát, že přijdou a řeknou, vele, vy půjdete tady na ubytovnu, vy máte barák vhodný pro nějaké velitelství, my vám ten barák zabíráme. Nehovořím vůbec o autech, tam to je automatický. Tam podle toho experta Jana Skalického vás můžou zastavit na silnici v případě válečného stavu, vyhodit vás auta, vzít si auto a odjezd a nechat vás tam, až se dostanete domů pěšky, odkudkoliv. Tohle to je příprava na válku, prosím. Na tohle to nás pan generál Řehka, náčelník štábu armády České republiky, připravuje, že se toto bude dít a kdo nás bude ohrožovat.
opakovaně se zvedá státní dluh. Jejich prezident prohlásil, že se v Česku vyškráblo ještě velké množství granátů do děl pro Ukrajinu. Já nevím, bylo jich strašně moc, jestli milion. A pak jsem se někde dočetl, že výroba toho granátu stojí 2000 korun. Jednoho granátu stojí 2000 korun. Tak si to spočítejte, kolik my na té Ukrajině naspeme. Mám tady, a to vám přečtu, prosím pěkně, mám tady mail. Ježišmarja, ono se mi to nechce objevit, že by mi to už to... To jsem vám chtěl přečíst. Maria, já jsem si to tady připravil a teďka se mi to tady ztratilo. No, vidíte to? Ne. Zkrátka a dobře, byl to nějaký rakouský politik a podnikatel, komentátor, který hovořil o tom, proč musela vypuknout válka na Ukrajině, a ta musela vypuknout z jednoho prostého důvodu, aby byla zničená Evropa. Protože si to přeje nějaká jednotná, zkrátka mocnost za mořem. Takže já to tady zkrátka nemůžu najít. Je mi to líto. Ono mi to totiž nějakým asi způsobem zmizelo. Jo? Takže no, nemůžu to najít. Právě abych vám to býval přečetl, on to tam jasně analyzuje a popisuje celé, co bylo za tím, že ať už dopadne, tam říkal válka na Ukrajině, jak dopadne, on je přesvědčen o tom, že Ukrajina vyhrát nemůže, takže jediný, kdo prohraje, není jenom Ukrajina, to byl zástupný problém, to těch Ukrajinců je mu líto, mně osobně taky, ale jediným, kdo prohrál, je Evropa. Protože Evropa se touto válkou, celá Evropa, se touto válkou totálně ničí. Všechno se cpe na Ukrajinu do černé díry a evropská v podstatě rozvoj jde k brdičkům. Většina států je odzbrojena. Já jsem se dočetl nedávno, že dánská vláda prohlásila, že na Ukrajinu pošle kompletní celé dánské dělostřelectvo. Kompletní. To znamená kanóny, včetně municí, včetně náhradních dílů, kompletní. No, na co jim také bude, že jo? Takže je to opravdu to, co nám tady říkají, tak je to, víte, když si kolikrát čtu komentáře o té ukrajinské válce na webech amerických, anglických, tak tam jsou mnohem otevřenější diskuze, tam se politici neobávají říct, že to tam ta Ukrajina nevyhrává, ale tady u nás kdokoliv, cokoliv řekne špatného, nebo řeknu jinak, ne špatného, pravdivého, co se nehodí do oficiální doktríny stále vítězící Ukrajiny naší vlády, tak je stíhán, trestán jako proruský troll a proruský dezolát. A další věc, já jsem dostal mail, taky už jsem si ho chtěl vyhodit a nenašel jsem ho, od jednoho našeho kamionáka, který mi tam napsal, že jezdí po celé Evropě, tam, kam ho pošlou, od Španělska až po severní Evropu, a nikde, vážení, nikde nevidí ukrajinskou vlajku. A on říkal, kdybych nevěděl, že přejedu hranice k nám, tak to podle ukrajinských vlajek na každý radnici poznám. My jsme jediný stát v Evropě, který tohle to dělá. Tak mi řekněte, co my jsme zač. Tak a teď se podíváme, dokonce nám zbývá pár minut, tak se podívám na SMSky. Samozřejmě jedna, dva, to jsou ti zablokovaní, kteří neustále píší. Tady mi poslala paní Olga Králová,
Hrochův Týnec se jmenoval město, zničený schválně Funglnovej cukrovár. No a já jsem přesně tak, děkuju, paní Olgo. Takže vážení posluchači, využijte toho, že máme ještě 10 minut času, SMSky tady žádné nejsou, tak můžete volat, protože já už jsem vám řekl všechno, co jsem chtěl říct, a pokud nebude zájem, no tak druhou hodinu já už dělat nebudu, jo, protože já tady stále hledám to video. A nemůžu teda video, tady zase Bondra něco povídá, to je taky exot. Jo, jednu věc vám ještě chci říct, vážení posluchači. Blíží se evropské volby a vyrojilo se spoustu kandidátů. Znova teď řeknu technikálie, tak abyste jasně viděli, jak to v Evropském parlamentu chodí. Ti lidé, kteří se tam budou hlásit, já mám takový dojem, že to bude stát 20 000 korun nějaké kauce. Nejsem si tím jistý, teda tou výší, ale třeba když jednotlivec kandidoval na senátora, tak tam 20 000 korun musel složit nenávratně. A samozřejmě, kdyby byl býval zvolen, tak by se mu těch 20 000 ty kauce vrátilo, ale když není zvolen, tak to propadá. Tak nevím tady u těch evropských voleb, kolik je stanovená ta kauce. A ti lidé to dělají jenom proto, mnozí z nich to dělají jenom proto, aby se zviditelnili. Dokonce jsem slyšel názor, že jeden takový kandidát se tam přihlásil do Evropského parlamentu, aby se dostal do televize. Já už jsem to jednou říkal, ještě to zopakuju. Česká televize, stejně jako Prima nebo i Nova, nevím u televize Barrandov, protože to tu jsem, abych se vám přiznal, moc nesledoval nikdy, tak ty tam mají vytvořený algoritmus, že si berou jenom vybrané osobnosti z vybraných politických stran. Kdysi tomu bývalo jinak. Když kandidovali ještě do sněmovních voleb strana Československá strana národní socialistická, kde byl předseda Karel Janko, tak oni získali tehdy taky 0,0 nic. Ale jako předseda té strany Karel Janko byl pozván do toho studia České televize, toho prvního kola, kde byli ve dvou skupinách všichni, kdo se tam přihlásili, tak to už dávno není pravda. Teď jsou vybrané partaje a vybraní lidé, kteří se do té televize dostanou. Všimněte si, když se koukáte na ty všelijaký pořady s těmi hosty, že se neustále opakují stejní lidé z těch politických stran. Nikdy tam není člověk, kterého, nebo velmi málo, kterého ani neznáte, který pracuje ve sněmovně, hlasuje, ale není mediálně znám, protože není vybrán. Takže tito lidé tam stejně nebudou. A teďka dejme tomu, kdyby se opravdu někomu z nich podařilo se do toho Evropského parlamentu dostat víc jak 5% a dostat se tam. V Evropském parlamentu to je tak, to mám od pana doktora Davida, že jsou tam poslanecké frakce. Každá ta poslanecká frakce musí mít určitý počet lidí, aby vůbec mohla vzniknout. A ta poslanecká frakce potom má právo se vyjadřovat k těm problémům, které se tam projednávají. Po europoslanci, kteří jsou nezařazeni, takzvaně nezařazeni, tak v podstatě nemají naprosto žádný vliv. Ivan David je ve frakci ID, Identita demokracie, a ta frakce je asi čtvrtá největší. Nestačí tato frakce na tu blokační menšinu, proto je potřeba, aby se tam vlasteneští kandidáti dostali, aby získala tuto blokační menšinu a aspoň něco z těch svinstev, co na nás pořád chystá Evropská komise, zablokovali. A přesto Ivan David dostane jednou za měsíc čas na minutový projev. Jenom protože je v této poměrně silné frakci. Poslanci, kteří nejsou žádné frakci, ty nezařazení, tam nemůžou říct vůbec nic. Tak co tam chtějí ti jednotliví, co tam kandidují, dělat? Řeči o tom,
že tam půjdou a rozbijou to, že jim tam řeknou na plnou ústa, co jim můžou říct za minutu, co chtějí rozbíjet. Nejedná se o nic jiného, než za prvé, kdyby se tam nedostali, aby se zviditelnili, aby se o nich vědělo, že doufají, že budou v televizi, a kdyby se tam náhodou dostali, tak mají na 5 let pěkný příjem a nemusí nic dělat. A taky nebudou. Znova říkám, nemá smysl, naprosto nemá smysl volit kandidáty, kteří kandidují sami za sebe, anebo z malých stran. Je to jenom rozmělnění hlasů. Já si připadám jako hlas volajícího na poušti. Říkal jsem to od roku 2017 už, nebo 16 dokonce, že se nemají tříštit hlasy, že ta opozice se roztříští. Dělo se to. Před volbami, v roce 17 jsem to říkal, před volbami 21 jsem to říkal, celý 4 roky. Dopadlo to, jak to dopadlo. Milion hlasů propadlo, nebo respektive bylo přepočítáno na mandáty a ty přišly vítězným stranám. Pak byly senátní a krajské volby, dopadlo to stejně. A nakonec to dopadlo stejně i u volby prezidenta. Já se obávám a zároveň prosím všechny, kdo nás poslouchají, běžte k volbám a volte pronárodní kandidáty pro Boha. Je potřeba, aby ta frakce ID zesílila natolik, že dosáhne počet těch jejich poslanců tu blokační menšinu. Evropská komise vládne dvojím způsobem. Za prvé je nevolená, to tam někdo nominuje a poslanci to odkejvají, ale národní státy ty naše kandidáty nevolil, protože nikdo z nás tam dvakrát nevolil Jourovou, ta tam byla nominovaná Babišem. I když Babiš teď řekl, že se s Jourovou politicky rozešli už dlouho, ale nominovali tam znova, před 5 lety, tak ta vládne dvěma způsoby. Ten první způsob je klasický přes parlament. Parlament, Evropský parlament, není zákonodárný sbor. Je to jenom odkývacký ansábl lidí, kteří jsou upláceni, aby zvedli ruku to, pro to, co chce Evropská komise. Proto mají takový peníze. Oni můžou jenom to neodsouhlasit. Takže jedna věc je vydána na zákony přes ten parlament, kde mají většinu ty pro komisní strany. A druhá věc, když mají problémy s tím, že by tam i tito jejich nohsledi hlasovali proti, protože to je šílená blbost, co chtějí, jako třeba zákaz spalovacích motorů, tak se to udělá evropským nařízením. To znamená bez jakéhokoliv schvalování. A to už nemá s demokracií naprosto nic společného. A v takovémto ansáblu my jsme. Musíme, opravdu já jsem přesvědčen o tom, že Evropská unie se musí zhroutit sama, když už spoustu států bude hodně naštvaných a nebudou volit ty proevropské politiky a nechci být prostě. Takže vážení posluchači, teď si dáme, že jsem se zase rozmluvil a už vidím, že je po 8 hodině, dáme si 1/4 hodiny přestávku, no a potom budeme pokračovat. A já doufám, že přijdou nějaké SMSky a budete volat, protože ten pořád druhá polovina je přesně jenom pro vás. Je po přestávce a já jsem musel tuhle náhradnou písničku Ivety Bartošové stopnout, takže ji zahraju na konci tohoto pořadu celou, protože to je opravdu jedna z nejkrásnějších písniček, které znám. Další věc, já jsem se přeřekl, upozorňuji na to Martin, já když jsem hovořil o těch granátech, tak jsem řekl, že jeden výroba jednoho toho dělostřeleckého granátu stojí 2000 korun. To chyba. 2000 euro. Proto je to tak drahé. 2000 euro stojí výroba jednoho toho velkého, do těch velkých děl toho granátu. A ještě druhá věc. Evropská komise si odhlasovala, nebo Evropská unie si odhlasovala, že nebudou nakupovat zbraně a munici dodávanou na Ukrajinu
mimo Evropskou unii. A za několik dní na to jejich prezident Pavel prohlásil, že milion nebo kolik granátů se může koupit i mimo zemí Evropské unie. Tak buď Evropská unie nedrží svoje vlastní odhlasování, anebo náš jejich prezident Pavel je mimo mísu. Takže ještě jednou ty granát stojí 2000 euro. To jenom na vysvětlenou. A uvedení na pravou míru. Proto jsou to tak veliké peníze. Tak. Tak. Se podívám na nějaké maily přišly, tak se podíváme a začneme si povídat. Tak je jich tady, ano. Dobrý večer. Povězte, pane Kapale, co si myslíte o té špíně, co provedl pan Jandejskovi exot Vondra. Je možné dnes jít tak hluboko pod úroveň politického boje a ti stávkokazy z řad zemědělců? My opravdu asi nejsme schopni držet pospolu v těžkých časech. A to bude zřejmě i problém voleb do toho evropského nesmyslu. Je to k uzoufání. Pěkný večer, Marian K. Severní Morava. Víte, můj názor na pana Vondru je celá léta neměný. On lže ani poledne nedrží. A on řekne neověřenou zprávu, ale pustí to, aby to všichni slyšeli, a pak řekne, že neví, jestli je to pravda, nebo jestli to není pravda. No, víte, kdybych byl jako on, tak bych začal vyprávět o tom, jaký byl vztah Alexandra Vondry k Václavu Havlovi. Ale nejsem jako on, tak o tom mluvit nebudu. Zkrátka, Alexandr Vondra je protičeská špína, on se ani netajil tím, když on byl v emigraci ve Spojených státech, tak on se ani netajil tím, že je proamerický, a já bych řekl, že tam prošel sakra tvrdým školením, aby věděl, jak se má chovat. Já si myslím, že to hovoří za všechno. A co se týče toho, víte, ono je celkem logické, že lidi využili, obyčejní lidé, že využili toho protestu zemědělců a přišli podpořit ty zemědělce v protestu proti vládě. Zemědělci protestovali, měli tam dvě hlavní témata, dva hlavní požadavky, to znamená podporu, co se týče dotací, stejnou, jako mají na západě, a odstoupení od Green Dealu, který je ničí. Ti lidé, kteří tam přišli v dobrém, nemluvím o těch, co to kazili, ale ty v dobrém, tak ti tam přišli podpořit jednak protest zemědělců a za druhý využít příležitosti a protestovali proti této vládě. Proti těm já nemám ani slovo. Protože tak to bylo i na tom západě, když protestovali zemědělci, tak tam lidé křičeli hesla proti vládám, protože ty vlády jsou většinou protilidové. Takže, pane Mariane, asi takhle. A problém v těch volbách evropských, proto o tom hovořím, tak já se bojím, že to dopadne zase. Ale nepřeju si to, já si přeju, aby ti lidi prozřeli, když se jedná sakra o nás. Ale říkám to tady hrozně dlouho a jak je vidět, je to pořád stejné. Bohužel. Uvidíme, jestli se lidi probudí. Tady další SMS-ka. Dobrý den, pane Kapale. Já si myslím, že všechno je předem desítky let plánováno. A pokud něco nevyjde, mají plán B a C. Jediná možnost je jim v tom systému dělat myšmaš, jako například Vladimír Putin nebo Viktor Orbán. Věřím, že těch statečných bude přibývat. Stačí, když jeden stát odejde z EU a nastane dominový efekt, píše Pepa z Ostravy. Pane Pepo, já se vám k této vaší SMS-ce vyjádřím, ale teď tady tak vyjádřím teď, protože ten telefonát už skončil. Takže ano, je to připravováno od roku 1965, vážení.
V roce 1965 byl v Římě druhý koncil vatikánský, tedy křesťanské katolické církve, a součástí tohoto koncilu byly i jednání Mezinárodního měnového fondu, vznikl Římský klub těch globalizátorů, byli tam zástupci velkých bank, a tam vznikl plán na ovládnutí Evropy. Ti globalizátoři mají plán, jak ovládnout celý svět, který je starý už 100 let. A postupně se k tomu museli propracovávat a dělají to na generace. Tehdy, když to s tím přišli Rothschildové, tak řekli, já vím, že se toho dožije, nebo že se to uskuteční můj prapravnuk, řekl tehdy ten Rothschild. A oni opravdu postupovali pomalu, aby těmi pavučinovými nitkami v podstatě zaflákali celý svět. A v tom 65. roce se tohleto domlouvalo společně s církví, protože v té době byla katolická církev velmi silná organizace, měla velmi silnou základnu lidí věřících, kteří těm kněžím věřili a věří do dneska. A sice v daleko menší míře, ale jsou takový. A je jich hodně. A tehdy se to začalo plánovat. Tehdy se začalo, a potom si uvědomte, co přišlo. Začalo se plánovat, že se musí Evropa rozmělnit, co se týče národu, lidí. A tak přišly arabské státy, sdružené v tom OPECu, s tím, že budou dávat Evropě lacinou ropu za slib, že budou přijímat muslimské utečence. Evropa to moc neakceptovala a jestli se pamatujete, tak v 70. letech tady byla první ropná krize, která zasáhla celý svět. Já si pamatuju, že jsem tehdy viděl takovou směšnou fotku ze Spojených států, kde stály u benzínek šílené kolony aut a mezi nimi stál u té benzínky frontu chlapík se sekačkou na trávu. Jo, to si pamatuju z té doby. Pak byla ještě druhá ropná krize. No a co potom nastalo? No samozřejmě nastalo takzvané arabské jaro, kde se poměrně klidné muslimské státy radikalizovaly, kde se začala vytvářet, a to už v té době bylo, tajné muslimské bratrstvo, které ty svý nitky roztrkalo do všech arabských muslimských zemí. A tím arabským jarem začaly v podstatě problémy s muslimy a začal ten exodus, který je plánován, dlouhodobě plánován, ten exodus těch muslimů sem, k nám do Evropy. Ono už ve 20. letech s tím přišel a má dneska v Bruselu, anebo ve Štrasburku vlastně, ve Štrasburku má svoji bistu, hrabě Kalergi Kudenhoven, který měl taky české kořeny nějaké a brazilské občanství, já nevím, co ještě, který přišel první s tím, že je potřeba změnit obyvatelstvo Evropy, aby se prý nedělali války. A tehdy on přišel na to, že je potřeba sem začít dovážet a rozmělňovat bílé evropské obyvatelstvo, černochy z Afriky, a on právě počítal i s Asiaty. Jenomže ti globalizátoři, ti, co tahají za ty nitky, tak brzy zjistili, že u těch Asiatů by si v podstatě zadělali na problém, protože Asiaté jsou zaprvé velice inteligentní. Čína má na milion obyvatel nejvíc geniálních lidí na světě. A za druhé jsou velmi pracovití, takže je vyměnili za Araby. To je ten rozdíl mezi Kalergim a současnou dobou. Takže plánované to je velice dlouho. A to, že mají plán B, C a možná i D a E, to je naprosto jasné. Každý ty, podívejte se jenom, jak podle toho, pane Pepo, se správně to označil, podívejte se třeba na Evropskou ústavu.
Jistě si na to pamatujete, že před časem přilezli z Evropské komise s Evropskou ústavou a v té době ještě museli oblbovat lidi, tak si hráli na demokratickou instituci, tudíž to muselo být odsouhlaseno referendem. No a protože Evropská ústava neprošla hned ve dvou státech, tak podle Maastrichtských dohod nebo podle Evropské unie byla odsouzená totálně k zániku, tak okamžitě nastoupil plán B, vymysleli Lisabonskou smlouvu. Ale s jedním rozdílem. Za prvé byla dvakrát tak dlouhá, aby to skoro nikdo nepřečet. A za druhé, už tam nebyla podmínka schválení referendem, ale pouze vládami. Všechny vlády v Evropské unii byly poplatné Evropské komisi, takže to schválili. To by ten plán B jasně vidět. Tak a teď je mu ten telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale, tady Pepa ze severu. Zdravím. Ty máš z jiného čísla. Ty máte jiný číslo? Ne, nemám, ale to číslo, z kterého vám volám, tak já dneska byl v České Lípě si poslechnout Rokušana a nějak mi to nefunguje prostě, no. Nějak mi to asi zabanovali, nebo co. Normálně mi nejde, ani se mi nikdo nedovolá, no, nevím. Kartu jsem třikrát vyndal a furt je to stejný, tak uvidíme zítra. Pane Kapale, podle mě to nebyla demonstrace dnešní, ani jako nějaký odpor, ale podle mě to byla přehlídka. Jo, přehlídka. A já musím z lítostí říct i právě u toho Rokušana dneska v té Lípě, tam mu přes půl sálu tleskalo. Já jsem to tam nevydržel. Já jsem musel odejít, pane Kapale, jo, protože to bylo neskutečný. Já brečím, je mi úplně líto všeho, jo, jakoby, protože ty lidé nevědí, k čemu tleskají. Uvědomte si jednu věc. Já jsem to zažil na vlastní kůži ještě s prezidentem Havlem, když přijel na návštěvu do Brandýsa Staré Boleslavy. Tehdy ohlásil prezident Havel a jeho manželka Dagmar, tak, že přijdou poobědvat mezi obyčejné lidi do restaurace Slovanka. To je vyhlášená hospoda ve Staré Boleslavi, hned u kostela. A víte, jak to dopadlo? V té hospodě v té době bylo poměrně dost lidí na oběd. Já jsem tam teda byl pozvaný, já tam nakonec nešel, ale stál jsem venku. A já jsem tam nešel schválně. A teďka si představte, přijela tam Havlova ochranka, všechny lidi do jednoho vyhnali z té hospody, ať měli jídlo dojedené, nedojedené, zaplacené, nezaplacené, vyhnali je ven, posadili tam klakus, dovezli tam mikrobusy dvěma, tam dovezli lidi všeho druhu, starší, mladí, chlapí, ženy, dědečky, toho nevím, tam dali nějaké jídlo a když ty lidi to začali jíst, tak tam najednou přišel Havel s tou Dagmar a sedli si mezi ně, jakoby mezi lid na to jídlo a začali se s nimi bavit. Já jsem na to koukal, měl otevřená okna, já jsem tam, říkám, tam bylo pozvání, byl tam starosta a tyhle ty tam byly pozvaný, já jsem tam byl taky pozvaný, ale nešel jsem tam, protože jsem odmítnul, ale slyšel jsem to. Byla to klaka. Uvědomte si, že oni si mají, byli předtím dvakrát jo, někde tak, Rakušan říkáte, a nadávali mu, tak si tam přivezli svoje lidi jako publiku. Ano, je to tak, protože tam přijel pan hejtman Půta Libereckého kraje, jo, a právě jak vy říkáte, tak ten si přivez takovýhle ty příznivce, jo, a já když jsem tam vlejzal, tak normálně prohlídka, vás šacovali, jestli nenesete náhodou pepřový sprej a takový, jo. No, sranda. A já stál právě hned u vchodu a jenom jsem to hodinu, já jsem to vydržel hodinu, protože pak tam přišel pan důchodce a on mu říkal, že ho volil a volit ho bude. Jo, a že prej bojuje za demokracii. A co bude dělat s populistama. A pane bože, já to už tohle jsem nevydržel. Jo, už jsem prostě... Uvědomte si, Pepo, že
ten důchodce, co tam přišel, tak za to dostal třeba 1000 korun, jo? Právě, no, že to jsou ty půlky, ale bylo tam opravdu, i když byl plný sál, tak přes ta půlka prostě tleskala a ono to má, ten efekt, že jo, někdo něco udělá, ostatní se přidá, jak tomu říkáte, pane kapela, teď by to úplně vypadlo. No to je ovčí efekt, no. Ovčí, ano, no ne ovčí, ale když byly ty demonstrace a tak, tak někdo něco udělá. Jo, to je davovej syndrom, no. Jo, tohleto, no, něco takovýho. Jo, a to mi přišlo i s tím tleskáním, jo. Někdo začal tleskat a ostatní se přidali, jo. A říkám, no, a teď kolega, naštěstí jsem, vedle mě byl kolega, který tomu rozuměl a říkám, podívej, ovečky tleskají. A on, jo, máš pravdu, ovečky, pryč, zatleskejte si ještě, no, tak jsme se tam fakt zasmáli, jakoby, ale je to šílený, je to opravdu, Pepo, uvědomte, pane kapele, si jednu věc, Česká televize, je to horší, český než v roce 2015, je to horší než v tom roce 2015. Čím dál tím horší, to já, uvědomte si ještě jednu věc, v roce 2010-15 volilo spousta lidí, kteří jsou už dneska v pánu, kteří zemřeli. Lidi starší, to, no, kteří měli rozhled, přesně, kteří měli paměť. Jak vymírají ti staří lidi, nastupují ti s vymitými mozky. A co začalo v roce 2013 paní Valachová, inkluze. A to už bylo 10 let? Pepo. No bylo to předtím, ale ne v takové míře, pane kapele. Inkluze byla v roce 2013, ale to zničení školství začalo už v roce 1992, ano, nebo 3, když jsme se stali Českou republikou, protože na to se zrušily jednotné osnovy s tím, že si udělají každá škola to, a tím to začalo. A ta inkluze, tak? To byl jenom už takový závěrečný akt zničení školství. Teďka to na to nastupuje pan ministr Beck tím, že sebral peníze na ty nepedagogické pracovníky. Je to šílený, oni si mají uklízet, a proč si neuklízejí teda v tý poslanci sami ve sněmovně? Teda, když tam taky hovno dělají a jenom škodějí, tak ať si uklízejí aspoň po sobě. Protože ne, oni jsou přece nad lidé. No, je to šílený, pane kapele. Opravdu je to šílený. Tak jo, Pepo, mějte se. Tu dobu nechápu. Já taky a přeju posluchačům a hlavně vám, Svobodnému rádiu, pevné zdraví, pevnou vůli a silného ducha. A hlavně nervy. A hlavně nervy. A zdraví. To je to nejdůležitější. Jo, děkuju. To ostatní už jde mimo. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak a já teď odejdu. Vrátím se k tomu. Jo, to už jsem vlastně v podstatě řekl, ale má to taky, Pepo, já si z Ostravy vracím se k vaší SMS-se. Já jsem taky přesvědčený o tom, že jakmile by odešel evropský, protože Spojené království, Anglie, Velká Británie, to je ostrovní stát, ta byla v podstatě vždycky, říkalo se tomu splendid isolation, a tak ta byla vždycky trošičku jakoby mimo. Ale jakmile by odešel jeden opravdu kontinentální evropský stát, tak ono to naštvání na Evropskou unii u těch vlád, které jsou opravdu pronárodní, tak je velké, takže by opravdu nastal dominový efekt. Já jsem tehdy slyšel názor jednoho evropského komisaře, který pohrozil Orbánovi, že jestliže nebude poslouchat, takže mu seberou všechny peníze. A Orbán na to řekl, tak nám je přestaňte dávat a já vám přestanu platit. Protože je všeobecně známo, že se do Evropské unie platí víc, než nám Evropská unie z toho dává. A on ten člověk řekl, že by taky mohla Evropská unie Orbána vyloučit. A okamžitě dostal od Ursuly von der Leyen přes prsty a od dalších, protože přesně tohle by si Orbán možná přál, a jakmile by skutečně vypadl jeden, tak by se to mohlo, ten dominový efekt, objevit. Máte pravdu, já si to myslím taky. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, hlavně, že sanitky hladce projedou, když se na silnici válí přilepení zelení bez mosty,
kteří sami neumí vytvořit nic. Zemědělcům fandím. Pan Bodeš má na svém kanále přímý přenos. Sledovala jsem kousek, je to dlouhé. Bylo tam ale řečeno, že někteří zemědělci museli odjet kvůli zvířectvu, nikoli kvůli politikům, kteří by kradli demonstraci. Je fakt na čase ty lůzry vypráskat, ať se bolí a táhnou bojovat, když jsou tak krvelační. Morový sloup na svoboďáku je olepený svíčkami kvůli Navalnému, ale ten vosk z něho ti blbci už neodstraní. O vězních opačného režimu se mlčí. K volbám jdu a volím SPD, to je jasné. Zdravím vás a přeji pevné zdraví a výdrž Blanka T. z Brna. Víte, ono s tím Navalným to je podivné. Já řeknu jenom jednu věc. Jestliže byl Navalný odsouzen pro defraudaci na 19 let, tak nemohl škodit. Jestliže vedení věznice, potažmo stát a administrativa, nechce, tak z té věznice se od člověka jednotlivce ven nedostane ani pípnutí, natož nějaké prohlášení. Ani pípnutí. Proč by ho pro Boha zabíjeli, když tam byl tak, na tak dlouho zavřený? Je to přece podivné, proč by to dělali. Takže uvidíme. Takhle, já se domnívám, že se pravdu nedozvíme. Jo, to jsou věci, které se nedozvíme, jsou to všelijaké hry, ale řeknu jenom jednu věc. Stát, který zavře svého odpůrce na 19 let, ho nemusí zabíjet, protože ten je stejně už na dosmrti odepsaný. Další telefonát, stište si rádio, prosím, dobrý večer. Ano, já už ho mám stišený. Dobrý večer, pane Kapa. A dneska se představím třeba XY, protože kvůli nějakým takovým radši takhle. Jenom bohužel se vás dneska pustil trošku později, co zase se nějaká paní tam volala ohledně ruchovýho týmce a cukrovarů. Chci vám nabídnout takovou jednu věc. Mám tady zhruba ještě možná 10 kilogramů kostkového cukru originál zabaleného hruchu v týnec, cukroval československo polského nebo polsko-československého přátelství, protože ten cukroval stavěli tehdy pro nás Poláci a byl postavený, už jim byl končený v roce 85. Začali vyrábět, jo. A mám tady originál zabalený kostkový cukr a vzhledem, že vás mám rád a rád vás poslouchám, tak bych vám to rád poslal jako dárek, abyste měli takovou jako představu, jak tehdy ten koskový cukr vůbec vypadal, jo, jak sladil taky, jo, a tak dále, akorát takhle. Telefon na mě máte, až budete mít náladu chvilku, tak se mi ozvěte, domluvíme takhle, se. Takhle, já ten telefon nemám uložený a protože jsem volá hodně lidí, tak se mi ztratí, ale na našich stránkách je adresa, a já ji můžu tady říct, že je známá, mailu, napište mi to do mailu. Já si najdu. Jistě, stačí, napište mi to do mailu a já se vám ozvu, jo? Napište tam i tohleto telefonní číslo, já vám zavolám. Protože mě se tam... Na jakou adresu mám ten balíček poslat? Jasný, ozvěte se mi na mail. Díky. Dobře. Děkuju moc. Mějte se pěkně a rád vás poslouchám. Děkuju. Naschledanou. A ještě jsem vám chtěl říct jednu věc. Nevím, ano? O čem jste se bavil v té první hodině, protože říkám, já jsem to pustil potom pozdějc, ale každopádně na dálnice naše traktory nesměly, protože jedou pomaly. Ano, ten traktor. Ano. Já taky jsem kdysi řídil traktor, jo, tak vím, akor tyhle ty traktory jedou jako prd těch 80, jo. Bez problému by tam mohli jet. Rychlejc než celý kamiony, jo. To je jedna věc. A další věc. Když tam už je americká kolona, je ta jiný, jo, a jedou courákem doslova do kopce, ještě dělají policajti doprovod, proč by tam nemohli jet naši zemědělci. Dějte se pěkně a naschle. Naschledanou. Já jenom dodám... Právě protože ty čeští zemědělci jsou čeští. Jo, tak to máte pravdu. Jo, bohužel. Možná, kdyby tam vezli americkou vlajku, takže by je pustili, že jo? Ano, tak, možná jo. Asi jo, určitě, ještě by dělali doprovod a z mostu by mávali. A nebo by jim tam, nebo kdyby vezli tu vlajku
v barvách, jako byly na tom Novém Městě na Moravě oblečeny ty děti. Jo, no to taky, že jo, šeskárna, no ano. Jasný, no. No, no, aha. To byla další taková. Ano, ano, ano. No, no, něco jak ten pan Vondra, který neumí rusky, ale přitom teda tam donese skopírovaný dopis, že jo, a zbukou psané a tak. On pan Jandejsek, to jasně řekl, já nemám ani stroj s azbukou, jako jo, tak jak bych mohl ten dopis napsat třeba, že jo, a tak dále, no to nic. Víte, no. O tom Vondrovi nemá cenu si mluvit, víc víme, co je škoda, to je za nás. To je škoda času a řekl bych, o špíně se nemá smysl bavit. Ano, jako. Přesně tak. Jo? Tak, jo, dejte se pěkně, když se nás kontaktujeme, ano, a domluvíme. Ano, jo? Díky. Jo? A to jste měl takovou památku na hrochu Týnec a cukrova Československo. Nevím, o čem jste se tam jako zmiňoval nebo bavili odkvůli tomu cukrovaru, ale já jsem zase právě ten hovor té paní, jo, tak jsem říkal, no tak, ale tak to se kouknu, mám tam ještě asi 10 kilo, jo, koskovýho cukru hrochu Týnec, tak panu Kapalovi jeden udělám radost třeba možná. Jo, uděláte, děkuju. Budete mít raditu. Dejte budu. Se pěkně. Mějte se. Naschle. Naschranou. Tak já tedy jdu k tomu té SMS-ce, co napsala Blanka T. Když tady píše, že někteří zemědělci museli odjet kvůli zvířatům, no samozřejmě, protože kdo měl nějaký dobytek, tak ví, že ten dobytek musí jíst, ať kdyby čert na koze jezdil, jinak by jim rozflákal chlívy hlady. Jo, takže no a co se týče toho Navalného, víte, kdysi, není to tak dlouho, my starší si to pamatujeme, jako kdyby včera to bylo, tak stejně takhle se nadávalo a na Západ a stejně takhle jsme kdysi museli, řekl bych, obdivovat všechny, kdo se proti tomu Západu a Spojené státy státům postavil. Jo, dneska se to naprosto otočilo, nic nového pod sluncem. Bohužel Češi jsou takoví, že se nechají zblbnout. Tak. Dobrý volič, jsem volič SPD, ale nebudu volit člověka, který je pro unijní. Vykroužkovat Švába z prvního místa. Věrný posluchač. Tak samozřejmě to je každého právo, protože aby si volil já, taky budu kroužkovat jenom jedním kroužkem. Takže, pane René, máte na to pravdu. Máte naprostou pravdu. Volte si a kroužkujte si, koho uznáte za vhodného, to je právě demokracie a proto ty kroužky jsou. Já vám můžu teďka říct, že já jsem rozhodnutý v těch evropských volbách použít taky jenom jeden kroužek. Tak zase jdeme dál. Dobrý večer, co říkáte na smrt toho odporu Navalného? Jsem přesvědčen, že to byl obětní beránek dotovaný Západem na revoluci v Rusku, která byla přeturčena k neúspěchu. Skončil právě odsouzený a bez finančních prostředků. Zbytek peněz ze západních dotací si rozdělili právníci a jeho povedená ženuška, která se nyní chudák, malá, bude muset vrátit původní profesi prostitutky. Na místě je otázka, kdo z toho má prospěch. Putin určitě ne. Západ potřebuje mediálním prostoru zašpinit úspěch ruské armády při osvobození Avdějevky. A pak vyšetřování není zdaleka u konce a na Západě už mají jasno. Ale mám ještě informaci související s krevní sraženinou, kterou měl údajně Navalný, a to, že byl ten kašpar očkován tím slavným Pfizerem. Zdraví Jiří Oborný, SPD, Třebíč. Pokud mě paměť neklame, Soňa Zikmundová to ví přesně, tak já myslím, že v roce 2020 nebo 2021, to znamená v době covidového šílenství, byl Navalný byl v Německu. V Německu tehdy se všichni museli očkovat. Kdo se nechtěl očkovat, tak byl v podstatě osočován a ostrakizován a já nevím všelijakým způsobem dehonestován.
A tak se domnívám, že se Navalný taky nechal očkovat. Jako u jiných případů se mu zřejmě potom udělalo špatně. A teďka spekuluji, protože pravdu vám nikdo nepotvrdí. A je zajímavé, a to proběhlo i v našem mainstreamu, že když se mu tam udělalo špatně, tak požádal o převoz do Ruska. Tak jestliže to Rusko je takové zlo, kde žijou v zemljankách a jedí tam já nevím co a nic neumějí, proč nezůstal, když se mu udělalo blbě v tom Německu? Proč na vlastní žádost chtěl odjet do Ruska? Na tu otázku jsme taky nikdy odpověď nedostali. A řeknu ještě jednu věc. Už jsem to tady říkal, člověk, který je odsouzen na dlouhá léta do vězení, jako nebezpečný i pro režim, a to on byl, protože měl za úkol tam udělat revoluci, podobně jako se to stalo na Ukrajině tehdy, tak ten ve vězení už nebezpečný není. Nedostalo by se z jeho slov ani jedno slovo. On by zkrátka přestal existovat, protože by se o něm vůbec nic nikdo nedověděl. Proč by ho pro Boha zabíjeli? A poslední věc, když jsem tady měl paní doktorku patoložku Vaxmunskou a ta vysvětlovala, co to všechno v ten Pfizer v sobě měl podle laboratorních a mikroskopických zkoumání jako vědkyně a ta prohlásila, podpořená i názorem paní Pekové, doktorky Pekové, že během 5 až 7 let začnou umírat i mladí lidé právě na toho Pfizera. A Navalny v té době toho šílenství očkovacího Pfizerem v Německu byl. Takže i tady možná odtud fouká vítr. Ale pravdu se nedozvíme. I kdyby ruská strana zveřejnila, tak tady u nás se to nenapíše. Na to jsem, o tom jsem přesvědčen. Další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapale. Oceňuji dnešní akci zemědělstvu. Dobře mluvili na Malostranském náměstí. Udělalo mi to radost. Zdraví Michal 62. Pan Štěpán mluvil o tom, že z vlády musí odejít 10 malých černoušků a pak bez voleb nastoupí vláda odborníků. A pan Štěpán garantoval, že do jednoho roku bude zjednána náprava. To bych si také přál. Michal 62. A ještě jedna otázka. Jak se daří paní Soně a panu Baštovi? Přeji všem brzké uzdravení Michal 62. Soně Zikmundové se daří líp. Dneska jsem zjistil, že šla zkontrolovat slepice už jenom s jednou berlí. Ještě přinulý týden bez obou berlí nemohla, teď už šla jenom s jednou berlí. Takže se jí to lepší. Já jsem přesvědčen, že až pojede v březnu do lázní, takže se vrátí ještě v lepší kondici. Takže daří se jí dobře. A samozřejmě nemůže všechno, protože si třeba nesmí sedat a když jede autě, tak já mám vysoké auto, ještě mám na sedačce ten polštář, aby neseděla, protože nesmí se moc sedat, jo, aby náhodou ten kloup nevypadl, než se tam jakoby zaroste. Takže daří se jí lépe, je v pohodě. No a u Jardy Bašty nemůžem mluvit, ale píše, tedy vzkazy a hodně si čte a je neustále v té lékařské péči. Takže je mi to velice líto, protože kdyby mluvit mohl, tak bych určitě mu zavolal, ale takhle jsem ve spojení jenom s jeho ženou. Tak doufám, že se z toho Jarda nějak dostane. Tak další SMSka. Dneska jsem na Seznamu četl článek o tom, že vyšla kniha o vysílání našich vojáků do zahraničí a jsou tam zmiňované mise od korejské války. Naši vojáci, zejména chemici, byli ve Vietnamu. Tak tohle to mi tady poslal někdo, kdo se nepodepsal. Podle čísla to je z Moravy Stanislav. Tak pane Stanislave, já jsem, jestli jste to vy, tak já jsem v žádných materiálech, tehdejších materiálech, ani dnešních, neslyšel a nečetl o tom, že bychom tam vyslali vojenskou jednotku. Do korejské války vůbec a do vietnamské války jsme vysílali jednotlivce odborníky, kteří se nezúčastnili války, ale radili Vietnamcům, byli to odborníci, radili Vietnamcům,
například jak se bránit před napalmem a jak se bránit před orange aging, jo? Jak se bránit proti těmto jedům. Tedy orange aging byl opravdu svinský jed. Takže, ale za prvé a za druhé jsme tam nevyseli žádnou, a nemám o tom jedinou informaci, že bychom tam vyseli vojenskou jednotku. Byli to jednotlivci odborníci, kteří tam byli vyslaní, a nevím o tom ani o tom, že by tam tehdejší Sovětský svaz vysílal kromě poradců vojenské jednotky. Nevím o tom nic. A vím o tom jedině, že když skončila válka ve Vietnamu, takže se v Československu tehdejším udělala akce, že by jeden rok každý zaměstnanec dal ze své výplaty 10 korun na obnovu Vietnamu a hlavně školství a dětského zdravotnictví. Takže tehdy to zkoušeli, ale lidi to odmítli. Ty výplaty taky nebyly nějak vysoké. Já vím, že mi to moji nadřízení tehdy řekli jednou. A já jsem řekl, že já nikomu žádný peníze dávat nebudu, že mě nikdo taky nic nedá nikdy. A vícekrát už to na mě neskoušeli, takže nevím, jak to dopadlo. Tak. Milý pane Kapele, děkuji moc. Kterou armádu má pan Řehka na mysli? Žasnu. A zdravím Libuše Dosedělová z Brna. No asi naši armádu, operetní sbor, jak já tomu říkám. Víte, ono je taky docela možný, že ono to příprava na tu válku, že by se ta armáda musela připravit, jak by společně ti velitelé, protože my máme, a to málo kdo ví, my máme na 1000 vojáků, bojových vojáků, poměru, nejvíc generálů na světě. Nikdo nemá tolik generálů v tak malé armádě jako my. A furt se povyšujou důstojníci do generálských funkcí a hodností. Tak možná, že myslel tím pan Řehka, že společně s našimi vládními představiteli, kdyby to k tomu opravdu došlo, tak společně s těmi generály by foukli někam na Nový Zéland, kde by jim nehrozilo takové nebezpečí jako nám. Třeba si to takhle mysleli. Protože nic jiného se armáda se na to připravovat. Jak? Co by mohla udělat? Nic. A nějaký tanky, samopaly nebo já nevím co. V případě, že by vypukla otevřená válka mezi Ruskou federací a Západem, jaderná válka, tak by nám nepomohlo nic, jenom se pomodlit. Dobrý večer, Spolek. Kde si jsem narazil na výstižné přirovnání? Čech, zvláštní živočich. Zničí si vlastní brloch a sám nad ním vyvěsí cizí vlajku. Co vy na to, pane Kapale? Jsme opravdu takový hlupáci či zbabělci? Zdraví Jiří Langmajer. Lidi, čeští lidi, hlupáci nejsou. Ani zbabělci. Ale zkuste jít sundat nějakou ukrajinskou vlajku. Teďka jsem dostal, dneska v 11 hodin jsem dostal mail od Slávka Popelky, že zítra ve 13 hodin začíná v Praze soudní proces proti Slávkovi Popelkovi. Ten soud je na Ovocném trhu v budově soudu pro Prahu 1, přízemí v místnosti 22. A je souzen právě za to, že se snažil z Národního muzea sundat tu ukrajinskou vlajku. Takže, pane Langmajere, ti lidé jsou pragmatičtí. Ta vlajka, té si nikdo nevšímá. Oni jsou ti páni nešťastní. Já jsem četl takový pojednání o tom, jak je možné, že všude v Evropě se stávají ukrajinští, teďka říkám v uvozovkách, takzvaní váleční běženci, Ukrajinci, nejnenáviděnějším evropským národem. Nemluvím o těch migrantech jiné barvy. Ty jsou nenávidění, ty dělají binec. Ale tyhle ty taky. Tak se strašně divili, jak je možné, že z počátečního fandění Ukrajině teď lidé v Evropě, prosím pěkně, nejenom v České republice,
Ukrajince nenávidí. No je to asi proto, že zásluhou té Ukrajiny chudnou lidé ve většině Evropy, protože se tam cpou horem dolem peníze na nesmyslnou válku. To je jedna věc, jedna příčina. A druhá, protože se ti Ukrajinci chovají tak, jak se chovají u nás, tak se chovají všude ve světě. Já jsem viděl nějaké video, jak byl nějaký Rus někde ve Francii v baru a přišla tam Ukrajinka, taková fracek, asi 18-letej, a nejdřív na něj začala šíleně ječet a on na to koukal a neříkal vůbec nic, tak ona si dodala odvahy, přišla k němu a dala mu facku. A dostala takovou pumelici pěstí, až odlítla až k tomu baru a tam seděla na zemi a čuměla jak z jara. Divíte se, že ti lidé v té Evropě přestávají mít ty Ukrajince rádi? Já ne. Chovají se tak, že si tu nenávist sami vyprovokovávají. Tak. Vážení přátelé, máme 21. hodinu, náš pořad skončil a zítra, pozor, je změněna, zítra tady bude ne od 19, ale od 20 hodin vojenský expert pan Jaroslav Štefec. Ono mu to od 19 hodin by to nestihl, takže jsme ten pořad, abychom o něj nepřišli, přesunuli na 20. hodinu. Takže zítra od 20. hodině budu si povídat s panem Jaroslavem Štefcem, samozřejmě o válkách, protože to je vojenský expert. Takže ode mne je to vše a já teď pustím na závěr, než předám vysílání, tu Bartošové tichou píseň. Ona měla nedávno taky narozeniny, tak jako vzpomínku. Dobrou noc.